Výjimečně si také vezmu papír. Ale dřív, než se do něj zakoukám, tak mi dovolte napřed poděkovat za to, že jste mě sem pozvali a říct pár myšlenek. V 80. letech, když bylo brutálně sestřeleno jihokorejské letadlo nad území Sovětského svazu tehdejšího, tak se v našich novinách objevily věty, byl zastaven let. Po té doby jsme si všichni přáli, když jsme někam letěli, aby nám let nezastavili. Proč o tom mluvím? Čeština je hrozně květnatá a dá se využít tolik synonym, že člověk ani všechny neumí pojmenovat. A teď se vrátím k reformám. Tady bylo řečeno, že málo které věci umíme říct nahlas. Já se domnívám, že nepatřím mezi ty lidi, kteří ty věci pojmenovávají tak, jak se pojmenovávat mají. Reforma důchodová, reforma zdravotnická, reforma daňová a další reformy. Já jsem si proto udělal takové tři slova. Pokud se týká penzijní reformy, abyste si to teď užili mnozí z vás parlamentu, celou tu martýry, tak se trvale okradli penzisti. Od 1. října to tak je, protože 70% těch lidí dostávají méně, jak je řečeno. No prostě je okradli. Pokud se týká reformy zdravotnictví, no bude docházet k trvalému okradení pacientů. Ono se to krásně zaobaluje do věcí jako spoluúčast, jako poplatky a tak dále. Nazýváme věci pravými jmény. A pokud se týká třetí věci, to je sociálka, no tak dochází k trvalému okradení postižených. Víte, co je společným jmenovatelem těchto tří věd? T.O.P. T.O.P. Je to náhoda, nebo je to osud? Já nevím. Já se domnívám, že to není náhoda a také ti, co byli protagonisté těchto reform, tak vlastně z toho T.O.P. jsou. Tak to chci říct jenom jaksi na zahájení toho svého projevu. Nazývejme věci pravými jmény. Pokud se týká státního rozpočtu a toho, co jsme zažili při projednávání státního rozpočtu v tripartitě, tak jsme 15. září prostřednictvím teda našich analýz, našich makroekonomů, jasně tehdy sdělili panu ministru Kalouskovi, že to, co předkládá, je nesmyslné, že to není založeno na reálných číslech, že žádný růst 2,5% HDP není možný, když v sousedních státech se všude už signalizovalo, že to bude kolem 1, a tak dále, a tak dále. Dokonce jsme se v tomhletom shodli i ze zaměstnavateli. Jednotně jsme tam tehdy vystoupili. Výsledek byl ten, že pan ministr částečně skolaboval, vykřičel se na zaměstnavatele, na nás si to nedovolil, a já jsem požádal o přestávku, aby se uklidnila situace, no a na to teda potom pan ministr řekl, že je indisponovaný a že odjíždí do nemocnice. Já rozumím tomu, každý z nás může být indisponovaný. I vláda může být indisponovaná. Jenom to pro Krista Pána nemůže trvat takhle dlouho. Protože pak se ta indispozice dostává do úplně jiné roviny a odnášají to obyčejní lidé. Vy víte, že jsme udělali různé typy akcí, které s touto vládou nepohly. Nemůže nám nikdo vyčítat, že jsme se nesnažili o všechno možné. Od různých mediálních kampaní, otevřete oči, od různých demonstrací, od toho, že i koalice dopravních svazů dokázala uskutečnit stávku, která tady v téhleté zemi neměla od doby, protože i metro stálo. Proto všechno zbagatelizováno. Jak kdysi napsal jeden můj oblíbený novinář, hněv lidí se ukládá. Jak dlouho se bude ukládat? Na to neumím teď momentálně odpovědět. Ale já doufám, že se nebude ukládat dlouho, až ty reformy všechny budou dopadat. Takže se lidé probudí a že nebudou jak blaniští rytíři a nebudou na jedné straně volat mě a mailovat mě, což mě nevadí, kdy už konečně tu generální stávku uděláme. Protože já poctivě říkám, že není atmosféra v současné době na generální stávku, protože strach lidí je veliký.
A já bych si přál, aby ta generální stávka byla nikoliv jednodenní. Protože jednodenní stávka s touhle vládou stejně nepohne. Takže jenom abychom se nepřesvědčovali o věcech, které jsou jasné, abychom si uvěřili, v jaké atmosféře pracujeme a že není všechno možné tak, jak bychom si třeba my, někteří z nás přáli, ale že je potřeba věnovat také sluchu a hlasu těch, kterých se to bezprostředně dotýká, kteří skutečně v těch regionech jsou ohroženi, mají strach, mají obavu a bude to na ně dopadat čím dál hůře. A teď mi dovolte pár poznámek k té vaší konferenci a k tomu, co všechno bude následovat. Já se domnívám, že klíčovou otázkou je, aby nositeli návrhu a opatření byly důvěrné osoby. To se alespoň pro mne rozpadá na dva úkoly. Zbavte se nemilosrdně a okamžitě všech osob, které by mohly z různých, které především z dosti vážných podezření z korupčních či jiných protizákonných jednání ohrozit vaši důvěryhodnost. To je první poznámka. Na tyto aféry v době, kdy se zhoršuje a zhoršovat bude postavení normálních lidí, Davide Ráte, jsou už lidé alergičtí. Druhým nezbytným předpokladem je odbornost a vzdělanost lidí, kteří budou v tomto procesu. Odbornost představitelů ČSSD je to, co se musí jasně postavit proti amatérismu, proti diletalismu, které tahle vláda představuje. Navíc, pokud by ČSSD přebírala politickou odpovědnost, nebude čas na improvizaci. Budete postaveni okamžitě před řešení všech těch problémů, které tady nastávají a o kterých se tady hovořilo. Za druhé, co očekáváme my a občané od vašich projektů? Myslíme si, že by měli být postaveni na přístupu, a to podtrhuji, méně rovná se více. Znova to zopakuji, méně rovná se více. Důvěryhodnost, ta se neposílí tím, že naslibujeme hory doly, tím, že polepíme celou republiku plakáty, často s primitivními hesly. Při úvahách je podle mě nutné vycházet ne ze současného stavu, který je, ale z situace, která bude za 2,5 roku, možná ještě dříve, a kdy se dá už předpokládat, že řada těch reform bude působit, kdy se dá předpokládat, že řada občanů téhle republiky se dostane do velmi svízelných situací. A při každém slibu je proto potřeba, abyste zvažovali, co je za té situace, která nastane, vůbec možné. A to při opatřeních, nebo respektive při dopadech, které budou mít rozsáhlý dopad na rozpočtové záležitosti, budou vyčerpané rezervy, celkově ekonomické stagnaci, která se nabízí a vypadá to tak, že bude. Proto prostě neslibujte to, co nebudete možno dodržet. Řada lidí si pořád myslí, že tahle vláda rozpočtové odpovědnosti vlastně dělá všechno proto, aby se republika méně a méně zadlužovala. Ano, je to směšné. V roce 2006 byl schodek ve veřejných financích zhruba 1 bilion korun. V roce 2011 je to zhruba 1,5 bilionu korun. 1,5 bilionu korun. A to ještě k tomu je potřeba přičíst, že se vlastně, já nevím, jaké vhodné slovo použít, ale použiju zdefraudovali, protože mě to je blízké, finanční prostředky a rezervy v pojištění, ve zdravotním pojištění, že se vycucali všechny rezervy z těch různých rezerv v uvozovkách těch jednotlivých ministerstev, což dělalo zhruba 100 miliard. Takže když tohleto všechno sečteme suma sumárum dohromady, tak od roku 2006, a já to říkám proto, aby ta bába Dymáková si uvědomila, že to není o tom, že někdo se tří, ale že je to o tom, že se zadlužuje tenhle ten stát
neúměrnou rychlostí. A pokud vy budete postaveni do té situace, abyste měli politickou odpovědnost, tak to budete muset řešit. Mně arogance a i to, jakým způsobem naši novináři, naše média píší o těchto věcech, nebo spíš nepíší. Tohle by mělo být na každé stránce, tohle by mělo být každý měsíc, jakým způsobem se zvyšuje zadluženost tohoto toho státu. Žijeme ve zvláštní společnosti. Naučili jsme si mezi sebou lhát, naučili jsme si plácat po ramenou a říkat, jak je to všechno dobrý. Já jsem tady v kuloárech řekl, že ty doby, co jsme dávno říkali, že je to, a nebudu to slovo používat, tak ty už jsou dávno pryč. Jsme v daleko horší situaci a do té situace jsme se přivedli sami. Mohli bychom sice říct, že máme, co si zasloužíme, když se podíváme na tuhletu vládu, ale tohleto jsme si snad skutečně nezasloužili. A snad několik ještě poznámek na závěr. Pokud něco slíbíte, ale nenaplníte to. Žádné vytáčky vám nepomůžou. Nikdo na to nebude zvědavý. Nesmí se stát tak, jako v minulosti, a ono to tady tak trošičku už bylo řečeno, že nejen volební program, ale i prohlášení vládní po tom případě, kdybyste měli tu politickou moc, se vytratí jak pára nad hrncem. Ne, prosím vás. Proto velmi pečlivě zvažte, a to je moje ta třetí a poslední poznámka, že to, co se slíbí, to musíte splnit. My to po vás budeme požadovat, občané to po vás budou požadovat. Jsou samozřejmě úkoly krátkodobé, střednědobé a dlouhodobé. Nicméně zřejmé, že se neobejdete, už pokud budete v té vládě, na počátku bez přijetí okamžitých opatření, které dají jasnou zprávu vašemu voliči, že to myslíte opravdu, nerad to slovo používám, ale upřímně. Budete, pokud k tomu dojde, přebírat vládu v nelehké situaci, ve výrazném neklidu společnosti a občané po vás budou chtít řešení všech možných problémů. Nahromaděných, neřešených. Bude to vůči vám nespravedlivé. Ano. Bude to možná nefér. Ano. Ale politika není ani o spravedlnosti, ani o férovosti. A s identifikací toho, kdo to zapříčinil, s tím vystačíte jenom několik týdnů. Potom bude nás a občany zajímat skutečná aktivní opatření. My jsme jako instituce nabízeli všem možným vládám, od Topolánkovi, která se s náma ani moc bavit nechtěla, později po Nečasově vládě, později po, nebo respektive po Fischerové vládě, která je jediná s náma a ze zaměstnavateli byla ochotná jednat o některých opatřeních, ale její mandát byl takový zvláštní, takže se ta opatření do života nedostala. Nečasově vlády jsme se ptali, co s těma opatření bude dál, a on řekl, když to přeležu do své češtiny, tak to zahodím do koše a my se o tom bavit nebudeme. My nabízíme vždycky pomoc a návrhy na určité řešení, ať už teda teď se omlouvám, že mluvím za zaměstnavatele, já si myslím, že si to mohu dovolit, protože jsme dokázali, ať už s Fischerovou vládou, nebo i v některých případech v poslední době, kdy došlo ke změnám a k výrazným změnám ve vedení Svazu průmyslu, přistupovat k některým věcem a navrhovat svoje řešení. To, jak s těmito řešeními naložila tato vláda, je nám líto a jenom to ukazuje na její diletalismus a na to, že se opírají pouze o jakousi skupinu nervní, pokud mám použít tohoto výrazu, a na ně dá víc, než dává na lidi, kteří jsou z profesí, kteří jsou z terénu, kteří znají dobře ty dopady do života jednotlivého občana.
Já vám chci popřát. Vy začínáte proces, který bude mít dlouhodobější trvání a chci vám popřát, aby se vám podařily ty věci, o které usilujete, ty věci, ve kterých si myslím, že budete mít i naší podporu. A to říkám i s tím, že nejsme vaše Bčko, ani vy nejste naše Bčko, protože se o tom tak hovoří, že odbory byly Bčkem sociální demokracie, pak se to přeneslo dokonce, že vy jste Bčkem odboru, mě to pobavuje tyhle ty věci. Ne, my budeme spolupracovat s každým, kdo je nám programově blízký. A vy nám jste programově blízký. Tak to prosím vás neskažte. Děkuju.